Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Velká řada z vás asi bude znát sérii videoher Call of Duty. V díle s podtitulem Black Ops se pak v jedné z misí zúčastníte neúspěšné vzpoury v sovětském gulagu jménem Vorkuta. Jedná se o jednu z nejznámějších a nejvíce ikonických misí celé této videoherní série a na její motivy vznikla i řada internetových memů. Věděli jste ale, že gulag Vorkuta skutečně existoval a tato videoherní vzpoura vězňů je inspirována skutečnými událostmi? Tak se tedy pohodlně usaďte a jdeme na to. Já se jmenuji Lukáš, jsem historický dobrodruh a tohle je povstání v gulagu Vorkuta. V našem vyprávění se přesuneme daleko za polární kruh, do jedné z nejseverněji položených oblastí Ruska. Na počátku 30. let bylo rozhodnuto, že se u řeky Vorkuta vybuduje pracovní tábor a k němu vznikne i připojené město, které ponese název po řece. V této oblasti bylo totiž objeveno velké naleziště uhlí. Vězni z Gulagu tak měli provádět těžbu této nerostné suroviny. 10. května 1938 dochází ke zprovoznění tohoto zařízení, jehož celý název zní Vorkutský nápravně pracovní tábor. Zpočátku tvořili absolutní většinu uvězněných političtí vězni a zločinci ze Sovětského svazu. Během druhé světové války se ale začal rychle plnit i Poláky a obyvateli pobaltských států. Ale se změnou vývoje na východní frontě se začal pomalu plnit i válečními zajatci. Sousedící městečko nebylo obyčejným městečkem. Ne, nebylo kouzelné, ale v podstatě se stalo jakýmsi odkladištěm propuštěných vězňů. Ti, kteří měli to štěstí a přežili svůj trest v pracovním táboře, byli stále komunistickým režimem považováni za třídní nepřátele. A to platilo zejména pro politické vězně. Aby jim tedy bylo zabráněno infikovat pracující lid svým špatným smýšlením, stávali se tak napůl vězni v tomto městě, kde ale na rozdíl od normálních vězňů vedli v podstatě normální život. Postupně to byli právě tito propuštění vězni, kdo začal přebírat pozice dozorců v táboře. V roce 1953, kdy v podstatě začíná naše povídání o této události, bylo v táboře okolo 56 tisíc vězňů a celý tábor byl rozdělen na 17 oddělených částí. Velkou část z uvězněných tvořili nově přivedení odsouzenci z Ukrajiny. Díky tomu byli zatím ve skvělé fyzické kondici a měli i odhodlání utéct. Druhé nejpočetnější zastoupení měli vězni z Pobaltí a na třetím místě byli Poláci. Tyto tři skupiny, na rozdíl od již dlouho vězněných obyvatel Sovětského svazu, v sobě měli stále jakousi touhu po svobodě. První nadějí se pro odsouzené stává 5. březen 1953, kdy umírá diktátor Josif Vysarionovič Stalin. Jeho místo generálního tajemníka komunistické strany zatím neformálně přebírá Nikita Chruščov. Je odsouzeno Stalinovo budování kultu osobnosti a dochází ke značným amnestiím pro politické vězně. Druhou známkou naděje bylo zatčení Lavrentije Berii, v podstatě Stalinovy pravé ruky a asi největší zrůdy v dějinách lidstva. Beria se po Stalinově smrti snažil stát jeho nástupcem. Kvůli svému přístupu a krutosti byl však velmi neoblíben a boj o Kreml tak nakonec vyhrává Chruščov. Beria je pak následně pro své skutečné zločiny a i některé domnělé odsouzen k trestu smrti a zastřelen v září tohoto roku. Ale to už zase odbíhám od tématu. Díky velké vlně amnestií, která následovala po smrti Stalina, vznikla mezi vězni velká vlna naděje na získání svobody. Na většinu z nich se ale nedostalo. Začalo se tak stupňovat napětí. Vězni si také mysleli, že po smrti Stalina nebudou stráže tak nekompromisní a ani případný zásah z jejich strany nebude veden nějak razantně. No je pravda, že v tomhletom bodě měli i neměli pravdu, ale o tom potom. Teď se již přímo zaměřme na povstání samotné. Vzpoura byla nejdříve pasivního charakteru a jednalo se o mírovou stávku. Ta začala 19. července 1953. Původně probíhala pouze v jedné části tábora, ale postupně se rozrostla i do dalších pěti. 6 z celkových 17 oddělení tak bylo ve stávce. Hlavním požadavkem vězňů bylo umožnění přezkoumání jejich trestů generálním prokurátorem.
Řada vězňů byla totiž odsouzena na základě lživých informací, nebo dokonce žádný soud nikdy neproběhl. Doufali tak, že po smrti Stalina budou jejich případy přezkoumány a nespravedlivě odsouzení se zase vrátí domů. Brzy se informace o stávce dostává i do západních médií a rádií, jako byla například BBC nebo Hlas Ameriky. Stávek se nakonec zúčastnilo na 18 000 vězňů. Zajímavé také je, že informace o stávce se původně šířily zcela bez jakékoliv pomoci zvenčí. Prvním viditelným důkazem pro obyvatele vedlejšího města bylo zastavení důlních výtahů, které spouštěly vězně do uhelných dolů. Zprávy do větších dálek pak rozvážely vlaky, na které se vězňům podařilo napsat různá hesla. Stroje samotné, ale i jejich posádky pak šířily informace o vzpouře dále do Ruska. Stále ale měla vzpoura mírový charakter a její účastníci zůstávali v klidu ve svých odděleních. Pokojná vzpoura trvala týden. Tábor během této doby navštívila řada důležitých představitelů Sovětského svazu, jako byl například generální prokurátor Roman Ruděnko nebo zástupce ministra pro vnitřní záležitosti Ivan Mašlenikov. Zvláště Ruděnko je pak ukázkový kladěz a zastánce lidských práv a čistě jenom náhodou se účastnil popravy 20 000 polských důstojníků a představitelů inteligence v Katyni. Co by se pak pod dohledem takového člověka asi mohlo stát, že? Představitelé armády, kteří dorazili z Moskvy, se snažili s protestujícími vyjednávat a najít společně nějaké kompromisy. Vše se ale změnilo 26. července. Dav vězňů zaútočil na oddělení, ve kterém se nacházeli celi s nejvyšší ostrahou a osvobodili z něj 77 vězňů. Tuto akci již nemohli nechat představitelé armády bez odpovědi. O 5 dní později, tedy 31. července, přešli strážní z věznice do protiútoku, ve snaze zatknout co nejvíce vězňů a prioritu pak samozřejmě měli ti, kteří se zúčastnili předchozí akce. Nebylo zatím využito palných zbraní a docházel tak těžkým bojům muže proti muži za pomoci obušků, pěstí a dalších různých zbraní. Vězni posléze začali narychlo budovat barikády, aby alespoň trošku zlepšili své možnosti obrany. Zatím do této chvíle se měla celá vzpoura odehrávat bez obětí na životech. To ale nemělo dlouho trvat. Již následujícího dne vydává ředitel tábora Derevienko rozkaz k použití palných zbraní. Na místě bylo zastřeleno minimálně 42 vězňů a více jak 130 jich bylo zraněno. Raněným nebyla následně poskytnuta téměř žádná lékařská péče a tak někteří z nich v následujících dnech podléhají svým zraněním. Velká část vězňů, kteří kladli fyzický odpor, byla následně uvězněna docel s nejvyšší ostrahou. K žádnému dalšímu zabíjení již ale nedošlo, dokonce ani k popravám hlavních organizátorů vzpoury. Celkově si vzpoura vyžádala asi 66 mrtvých vězňů a nebyl nejspíše zabit ani jeden ze strážců tábora. Ačkoliv se to možná nezdá, tak vzpoura ve Vorkutě byla jednou z nejméně násilných a počet mrtvých vězňů byl téměř banální oproti jiným vzpourám. Ale vzpoura i tak měl alespoň nějaký význam. Částečně pomohla tomu, že došlo k uvolnění některých opatření a byly všeobecně zlepšeny podmínky pro zdejší vězně, zejména pak ty politické. Jak tedy vidíte, tato vzpoura rozhodně nebyla tak akční a krvavá, jak ji popsala již dříve zmíněná videohra. Také ale třeba zmínit, že událost ve hře ani neměla přímo ilustrovat danou vzpouru. Vymyslela si totiž vlastní. Vzpoura ve hře se totiž odehraje až o 10 let později, nežli se odehrála ta skutečná. To by bylo pro dnešní poněkud kratší video všechno. Doufám, že i přes svoji kratší délku vás zaujalo a bavilo. Budu moc rád za like, odběr a budu také rád, když se i příště budete dívat zase. Loučím se s vámi a nezapomeňte, že znalostí není nikdy dost.